Napínavá sportovní klání, tam mají za sebou děti ze všech 6 základních škol Prahy 1. Žáci prvních až 5. tříd soutěžili ve sportovním areálu na Františku hned v několika kategoriích. Sprint na 40 metrů skok do dálky, běh vytrvalostní plus vybíjená a kopaná. Dětský sportovní den začíná mít v Praze 1 tradici. Je to již po druhé, pořádali jsme to vlastně loni, byl to obrovský úspěch, především u toho prvního stupně, kde ty děti opravdu prožívají. A pokud se přijdete podívat potom na vyhlášení, tak jsou tady už i rodiče a je to opravdu bezvadný. Takže ty děti opravdu to prožívají obrovským způsobem. Řekni mi, jak jsi se připravovala na dnešní běh? No, já jsem se nějak ani moc nepřipravovala, ale v úterý jsme s paní učitelkou zkoušeli na školním hřišti, jak bychom to asi mohli, nás vybírala do těch soutěží, kdo je lepší a kdo ne. Trošku jsem běhala, ale že bych se nějak extrémně to ne. Doufám, že aspoň udělám nějaký výkon dobrý. No. Praha 1 už teď připravuje další ročník těchto oblíbených sportovních her.